V sobotu 9. dubna 2022 máme pro vás připravenou další show. Další wrestling show, ale já jsem chtěl mluvit o něčem jiným. Už se tady dlouho, skoro 2 roky, táhne jeden spor a to je spor já versus Sebastian. Ať už vezmeme Mega Show 7, kde prostě si přivolal někoho na pomoc, nebo WCW Straight to Hell, kdy prostě mi zamezil šanci, abych vyhrál WCW Gold in Case, střelil mě tou jeho bambino puškou, anebo ať už to byla teď poslední show WCW Resurrection, kde prostě mě zase vyrušil v zápase a kvůli němu jsem prohrál WCW turnaj, kde jsem vlastně třeba i mohl zvítězit, tak teď už konečně přichází odplata. Už to není jenom nějaká strkanice dětí na hřišti nebo nějaká strkanice tam před školou. Tohle už je velice osobní, protože já se tady nebudu dřu, abych se někam dostal, abych něco dokázal, abych obhájil český wrestling, aby prostě Češi měli prvního skutečného šampiona a on jenom chodí a páchá mi zlo prostě. Jak už jsem říkal, tohle to je fakt osobní a musí tomu na někdo zamezit přítrž. Takže v sobotu 9. dubna se těším, až si konečně já stoupnu do ringu a budu stát čelem k němu. Protože už nebude mít kam ustoupit. Už bude muset čelit mě. A může mě zničit, může mě položit na lopatky, ale já vždycky vykopnu. Já se nevzdám. Já jsem patriot, ochránce českého wrestlingu, ochránce českého státu. A může mě bušit, mátit mě čímkoliv. Já se nevzdám. Vždycky vstanu a dokud budu dejchat, tak budu bojovat dál. Máte se na co těšit. Patriot, brácho. Patriot, brácho! Patriot, brácho! Patriot, brácho! Patriot, brácho! Tyhle dvě slova jsou důvodem, proč tak trpíš! Neměl jsi sem k nám vůbec kdy chodit! Patriot, brácho! Mám pro tebe jiná dvě slova. Brzy zemřeš. A proč? Je to osobní. Máš pravdu. Já bojoval. Já dřel. Ne ty. Já jsem dřel. Abych já někam někoho dostal. A ne sebe. Ale náš lid. Naše fanoušky. Abych nás dostal z temných časů na výsluní. Stal jsem se VCV Weltmeistrem pro lidi, bojoval jsem za lidi. My jsme říše a pak přijdeš ty, Bůh ví odkud. Nikde ses neukázal, když byl Hezéry šampion, tak kde jsi byl zalezlej? Někde nad zemi, schovaný jako srab. A pak, když už bylo po všem, tak si přišela Patriot, brácho. A všichni za tebou slepě šli jako ovečky. Na Time of Hate. Na Time of Hate tě zabiju. Tvoje rodina tomu bude přihlížet. Obecenstvo bude mlčky sedět a sledovat popravu. Oproti tomuhle je byla poprava 27 českých pánů. Úplně nic. Zemřeš. Projdu se po tvý mrtvole. Já nikoho nepotřebuju.